Děkujeme. Ten závěr byl přesně k tomu bodu toho našeho tématu. Ano, soukromý zájem vítězí nad veřejným. Mě to připomnělo smutnou kapitolu mého života, když jsme se pokoušeli s několika občanskými sdruženími gentrifikovat pražskou bývalou dělnickou kolonii Buďanka. 3 roky zápasu s radnicí Praha 5, starosta Jančík. Takže kdo to znáte, tak víte, že už tam zbyly jenom opravdu ty ruiny. Ale to je jiná historie. Pane architekte, tak můžou lidi vůbec to ovlivňovat, nebo měli by to ovlivňovat, jak se města plánují? No, já si obecně myslím, že to je tak, jak to říkal nejstručněji Ludvík Vaculík, že trh je nenasytný, sobecký a nevzdělaný. A to, co jsme viděli v Americe, to je důsledkem toho trhu. Já jsem, on mě pozval na tohleto zasedání, Milan Smrša, neřekl mi přesně téma, ale já mám nicméně s městem dlouhou zkušenost a jinak já jsem Jugoslávec a žil jsem svoje dětství v Mediteránu a mám jednoznačně zafixované v hlavě pocit, jak má vypadat město. A pak jsem se přestěhoval do Prahy a pak jsem ještě dělal čirou náhodou českou čtvrť v Šangaji, tak jsem zažil to, co se děje v Šangaji. A pak jsem ještě byl v Kazachstánu, tam jsem se taky podíval, jak to vypadá. A zpátky do Prahy jsem vlastně, jo, pak jsem ještě žil v Paříži po škole asi 4 roky, takže a pak jsem s Gerym dělal Tančící dům a byl jsem v Los Angeles a vím, jak to mají Američani. A sestavil jsem takový předběžně moje desatero na téma územního plánu. Jo. Takže si myslím, že měli bychom to dělat chytřeji, než jenom tím tržním hospodářstvím, protože toto je prostě konec košeho. Či obecně si myslím, že zaprvé, že by se město nemělo rozšiřovat od intravilánu do extravilánu. Nemělo by lézt to, co se děje v Americe, že lezou, tam mají prostoru hodně, hodně a není jim to tak zatěžko, jako je to u nás ve střední Evropě. Tady to je, či myslím si, že každý developer by měl platit městu za to, že staví v extravilánu. Že mělo by město být, a říkám, to mám zafixovaný, že ty mediterální města byly jednoznačně definovány, kde je konec, kde je příroda. To je první věc. Za druhé bych chtěl říct, že musíme zabírat místa, která jsou brownfieldy, která jsou třeba průmyslové původní zóny, a tam by se ta hladina města mohla zvedat nahoru. Nakonec Praha je ideální, naprosto výjimečným případě v celosvětově, protože Praha vznikla sedimentací během 10 století. Jako, a to nemá skoro žádné město, portugalsky některé města to mají, že třeba Svatý Vít je dole ve sklepě románské, pak gotické, pak renesanční a končí to barokní kupoly a pak ještě Hilbert postavil v 30. letech. Či to vrstvení by mělo být základem města a já jsem třeba strašně proti tomu, aby se baráky bouraly a postavili. Teďka Jakub Cígler zboural údajně pod práporem proti komunismu tiskárnu Rudého Práva, ale ten dům by šel odstrojit a udělat z něj konverzi něco jiného. Sám jsem to dělal vlastně po neúspěchu Tančícím domě, protože Tančící dům měl být původně z Václavy Hamle, respektive by to bylo barák plný kultury, a pak holandský investor řekl, žádná kultura, na to zapomeňte, budou to kanceláře, tak s Gerym jsme sklapli kufry a pak se mi objevily 2 ženské na Smíchově a koupili klasicistní barák vedle Švandova divadla a chtěli ho předělat na barák plné kultury.
protože vlastně já jsem klasicistní barák nezboural a předělal jsem ho na něco jiného, protože ty věci jdou předělat teda a právě je docela dobrý, aby tam v tom novém baráku bylo něco z toho starého, aby to nebylo prostě, že někoho zavraždím a pak se nastěhuju do jeho bytu a používám jeho manželku. A pak je strašně důležitý, a to je v Americe hrozivý, že by měla být jednoznačná přednost ekologické veřejné dopravě a naopak všechna drastická omezení pro neekologickou, drahou, neefektivní individuální dopravu. A individuální doprava má za svědomí budoucí obezní, alergickou, nesportovní a sobeckou generaci, protože když vidím, jak jedou štrudlí aut a teďka dvoutunový nějaký ten a tam sedí nějaký blbec jenom sám, a prostě toto město naprosto ničí a měli bychom se pokoušet, aby ve městě byly zóny naprosto bez aut, protože ta veřejná doprava je daleko kapacitnější, levnější a efektivnější. A já jsem vlastně 20 let s kolegou Linkou jsme dělali sociální stavby a pohybovali jsme se zejména na sídlišti a Praze, která je jedním z nejkrásnějších měst na světě, je strašná věc, že v Praze 40% lidí bydlí na sídlišti. A ty lidi sídlišní jsou naprosto poznamenaní, jak ta architektura, když je hezká, tak ty lidi vychovává k té kráse. A naopak, když je hnusná, když je bezmyšlenková, protože město normálně má mít nějaké překvapení, nějakou gradaci, to je jako petrifikovaný příběh, který musí být zajímavý překvapením a mít nějakou dramatičnost, kdežto ty sídliště ortogonální jsou hrozné a náš hlavní úkol magistrátu, a já jsem dělal souběžné s Tančicím domem, který byl jednoduchý úkol, jak udělat na nábřeží nejkrásnějšího města na světě barák s Frankem Gehrym za neomezeného rozpočtu po sametové revoluci v té euforii, to bylo jednoduché. A já jsem souběžně s Tančicím domem dělal pokus, jak změnit pecinské sídliště. A dělal jsem s třema soukromými investorama pokus Areál Hvězda, kde byla to miliardová zakázka a do sídliště, kde byly převážně jenom byty, jsme přivezli služby, obchody a administrativu, takže to funguje. Takže ty okolní lidi ze sídliště můžou používat něco. Čiže je to způsob, vlastně jak ta sídliště změnit, protože je to podobné jako celá řada evropských měst vznikla jako původně vojenský tábory římský. Vídeň měla to Cardo Decumanum, takový ten kříž s tím Apelpracem, anebo Keln a celá řada dalších měst. A to znamená, že my musíme z toho ošklivého nějakým vrstvením bez bourání, částečně to zbourat taky můžeme někde dostat toho, aby jsme změnili tu absurdní situaci, že v Praze tak krásný městě těch 40% lidí, to je skoro polovina bydlí na těch sídlištích. Ty jsou i teplotně, můj kolega Línek bydlel na sídlišti a byl zvyklý na tu teplotu těch 26 stupňů a já jsem zvyklý, protože mám byt na půdě, vždycky jsme se hádali kolem topení, on to zesiloval, já jsem to tlačil, takže ty sídlišní lidi jsou úplně nevědějí, co je detail, protože ten dům mě má nějak oslovovat, prostě nějak mě zvat jako dovnitř a tak dále a u těch sídlišních baráků to je naprosto vygumovaný a strašný. A ještě, jak jsou ty plochy střechy, to jsou jako lidi, kteří mají uříznutou hlavu. A taky je strašně důležitý pro zdravé město, že je hospodářený s vodou. Protože dešťová voda
by měla zůstat v místě, když prší, a vím, že když se stavěla v Finsku sídliště Tapiola, tak bylo zákonem zakázáno nebo přikázáno, aby voda, která pršela na to území, zůstala na místě. A všechna československá sídliště, pokud tam byla nějaká příroda, tak ta byla zbouraná, pokud tam byly, ještě to bylo území, pokud bylo ve svahu, tak bylo narovnané, aby ty jeřabové dráhy mohly krásně jako jezdit, a to je úplně špatně. A ještě navíc je to tak, že v Praze, jak je, když byla povodeň, tak ty sídliště tu vodu svedly do dešťové kanalizace, potažmo do retečních nádrží, a pak, když byla povodeň, tak sídliště, které jsou kolem centra, všechnu tu svoji vodu, místo aby zadrželi tam, aby dělala vodu pro vzrůst zeleně, tu pustějí dole, a my v tom centru máme, jako plaveme v těch stračkách, které nám pouštějí ty sídliště. Takže toto je jeden z vašich bodů. A pak do centra, protože tenkrát za to táče, to bylo tak, že ty lidi byli manipulovatelnější v těch sídlištích, a oni opustili centrum a byli hozeni někam do pole. Takže naopak by se mělo to bydlení vrátit do centra města. A pak další věc je, že zásobování v Paříži, třeba vím, že se centrum města zasobuje metrem, protože metro jezdí do 1 hodiny v noci a pak ráno ve 4 hodiny, takže mám 3 hodiny, že můžu nějakým kontejnerem, jak je ta lodní přeprava, třeba kontejner z periférie jede do centra a pak na krátkou vzdálenost si to rozeberou ty obchodníci, a třeba teďka šílím, jak Jakub Cigler staví tu centrum Kopa u Národní třídy, kde je díra do metra, a oni odvážejí v noci nákladňákama tu hlínu někam za město, kam to vysypávají. A určitě by šlo udělat napojení na metro a udělat nějaký kontejnery, které by odvážely tu hlínu pod zemi, aniž by nikoho obtěžovali. Čili toto je prostě jedno z dalších věcí, proti kterému si myslím, že to. A pak v ulicích, do ulic by se měla vrátit stromy, aby to město dýchali. Já sám jsem alergik a nebyl jsem, když jsem přijel z Jugoslávie, jsem žil u moře, tak jsme doma měli kozu i slepice, i všechno možné, nic mi nebylo, a v Praze já bydlím v Jamrtálu, jako pod Nuselským mostem, sice bydlím na půdě, takže mám pocit, že to olovo je teprve dole, že já na té půdě, v tom půdním bytě dejchám. Takže to jsou zhruba zásady, které si myslím, že bychom měli dodržovat, a to, co jsem viděl v té Šangaji, je šílení. A pak jsem ještě napsal nějaký text, který se jmenuje, že úkolem dne je město s moudrostí vesnice. Protože vesnice, tam je to všechno už nalinkované a není to tak anonymní, jakože to, co se děje v Šangaji. Šangaj byla úžasným městem, že měla statut svobodného přístavu, a vedle čínské architektury, tím, že ten přístav byl volný, že se neplatila taxa za dovoz toho zboží, tak tam stavěli Angličané, Francouzi, Němci, Rusové po revoluci, velká část Ruska se přestěhovala do Šangaje. A dneska je to naprostá volovina. Je to v deltě žluté řeky. Takže vlastně tam se všichni pohybovali na kolech, a Číňani jsou úžasní jako zemědělci, takže vlastně my, jak máme přes celé město nesmyslně tu magistrálu, tak oni mají vedle, mají taky magistrálu, ale mají po obodě truhlíky s květinama. A ještě
My máme v Praze na dva prsty špíny jako pod magistrálou, než to oni mají dole park a v noci je to nasvětlené ze spoda, protože Číňani jsou úžasné. Není lepší kultura než Číňani, ať vemu medicínu, ať vemu jako umění, architekturu. A oni bydleli právě v těch hutonzích, které jsou úžasné i na to klima, protože v Šangaji je klima Kalifornie, tak je tam v létě 45 stupňů a v zimě je maximálně 6 stupňů. A teďka ty mrakodrapy, které jsou v tom blátě, ty žluté řeky, tak jsou váhou, lezou do země. A další věc, ty hutongy, ty jejich původní domy s malýma uličkama, ty byly jako mediteráni, že to prouděný bylo přirozený a tu teplotu eliminovala, když to ten mrak vychladit, to je zase na další nějakou elektrárnu, či zase vyhodím někde milion lidí do prdele a postavím přehradu a elektriku, abych uchladil tohleto. Ale obecně si myslím, že je to tak, že ty lidi na vesnici, když žili, tak tam bylo, nikdo nemohl podvádět, když někdo někoho okradl, tak všichni okamžitě ho vyhodili a dneska vlastně se neví, kdo koho okrade. Teďka jsou ty s těma kolektorama ty elektrárny a nikdo neví, kdo je majitel. A nebo prostě ty banky, a nebo obecně je to tak, že jsou profese, které něco vytvářejí a pak jsou zástupy, jako třeba architekt, já když něco dělám, tak něco vytvářím. A pak jsou zástupy těch, kteří nic nevytvářejí, jenom na tom vytvořeném parazitu, jako banky, spořitelny, developery, dealery, právníci. Já když mám nějaký projekt, nějaký problém s autorstvím, tak já si musím najmout právníka a ten právník mě spíš, jednou se vyhrál nějaký soud mimosoudně, ale zaplatil jsem, nebo to odškodnické jsem dostal, to jsem zaplatil prostě právníku. Takže vlastně ten celý svět náš je úplně na hlavu. Takže to je jenom na závěr, co si obecně o Praze myslím, že ji vedou developři, který třeba nahoře u Žižkovského nádraží ten Central Park, to je 4miliardová zakázka a je to prázdný celý. A nebo já bydlím dole v Jamrtálu a tam je na Albertově celá výstavba a je to úplně prázdný. Či vůbec tomu nerozumím, je to proti zdravému rozumu, že ty developři. A ještě jedno, jak v tom Karlině Ricardo Bofill staví pod Bakalou, tak já jsem taky proti tomu, že Bakala de facto byl krejčí v Brně a pak hodil do Ameriky a byl v nějaký bance a pak s kamarádem založili banku a zjistili, jak to chodí. No a Praze nečestným způsobem se napakoval, nic nevytváří a teďka jsem proti tomu, aby Bakala stavěl tu Havlovou knihu, no protože anamnéza Havlovy rodiny je taková, že oni vlastně, jeho dědeček postavil třeba Lucernu, úžasný kulturní stánek, tatínek dělal na Barandově sídliště s bazénem a tak dále, stric vydělával na filmu a ten Bakala, který nic nevytváří, jenom prostě to, co říkal Vaculík, se chová tržně, že je nenasytný, sobecký a nevzdělaný. Takže to je zhruba to, co si o našem světě a o počínání v Praze taky myslím, že ty magistrátní lidi vůbec jim nejde o nějaký rozumný rozvoj tak nádherného města, jakým je Praha, že prostě jenom chtějí jako získat nějaké peníze a bez ohledu na
nějaké sociální cvičení. Jako, či bez toho to prostě je úplně špatně. Tak děkuji za